jsem Vojtátor a dneska si zahraju hru Purple Place. Určitě mě teďka nepoznáte podle hlasu, protože mám mikrofon, takže to moc neřešte, ten budu mít jenom pro můj druhý kanál. Jo, protože ten budu hrát na počítači, takže nebudu zdržovat a jdeme na první domeček, což je Pexeso. Tak. Prostě Pexeso, nemusím vám to vysvětlovat. A tady, když máme tohoto šášulu, tak otočíme jedno a ukáže se nám druhé. Tak, já teďka nebudu komentovat do mikrofonu, moc se omlouvám. Protože já toho mám moc. Musím jednou rukou držet, druhou musím hrát, takže moc se omlouvám. Je to asi dám takto před to. Tak. Ne, to nepůjde. Tak, prostě je to pro mě teďka těžké. Tak a prostě Pexeso, takže to ani nemusím dál hrát. Takže jdeme zpátky do menu. A jdeme pec dortíky! Prostě pečeme dortíky podle téhleté televize, jo? A máme 5 objednávek, takže předvedu vám to. Tohle je jenom předváděcí video, takže nic extra. Tady máme v televizce máme takovýto dortík, takže nejdřív forma a to je obdélník. Potom to takhle posuneme. Růžové těsto. Růžová poleva a smajlík. Dortík se shoduje. Tak a teďka objednávka. Jdeme do městečka. Tak a poslední je moje nejoblíbenější. Tak a to vám udělám celé, protože stejně to nejde, protože stejně jsem všechno udělal celé, teda našel jsem jednu dvojici, udělal jsem jeden dortík a teďka udělám jednou tamto. To ani víckrát nejde. Hej, to ani víckrát nejde, kdyby něco. Musíme uhádnout oči, nos a pusu tohoto panduláka. A tady on je. Tam, kde ukazuji šipkou pod tím otazníkem. Dám mu červené oči, modrý nos, žlutá pusa. 2 správné prvky. Modrá pusa. Ne, takže červená pusa a máme ho uhodlého. Haha, konec hry. Máme ho uhodlého za hlavní nabídka. A to je konec této hry. Omlouvám se za tak krátké video, ale bohužel mám toho moc, potřebuji si pořídit někoho, kdo to bude natáčet, tak čus.